nasnídali se, já jsem si pak šla umýt, umyla jsem si vlasy a teď se jdu nachystat. Tohle je taková realita, jak vypadám po ránu. Doufám, že to je všech realita, jak vypadají po ránu. Tak, make-up mám tvej, vlasy mám vyfoukaný. A teď se budu převlíct a doufám, že Honza už dohrál fifu. A vyrazíme. Jdeme, Honza chce nový ručníky a já potřebuji něco jenom v Sephoře, tak tam chceme dneska rychle skočit. Vzhledem k situaci člověk úplně neví, kdy, nebo jestli se bude něco zavírat, kdy se bude něco zavírat, takže to chceme mít ty věci koupený a pro jistotu, ať... Krásně, ale je už teda pěkná kosa. Jenko je podle mě nějakých 9 stupňů dneska. Já mám teda na sobě jenom bundu, takový polotepláčky a válenky. To je taková moje klasika na procházky. Stejně jsme tady u nás na poli, takže to je super. Z procházky a chtěla jsem vám ukázat takový mini haul, co jsme si dneska koupili. Ručníky už se mi perou, takže ty vám teď neukážu, ale byli jsme ještě v DM-ku a v Delmartu, tam jsme si pořídili pár věcí. Tak jako první tady mám ten selský kefír. Dneska, zítra se chystám dělat asi kefírové palačinky nebo olívanečky. A hlavně to balení. Pak tady mám čajík, humus, klobásky, mandlový mlíko, jogurtový koktejl, ale kefírovej, to si kupoval Honza. Jo, já jsem si udělala, podle doby jsem si koupila nějakou limču a koupila jsem si ten San Pellegrino, jo. Pomarančky. Tady ty bonbony uzený, to je sýr. A jako poslední prosciutto crudo. A v DM-ku jsem si koupila odličovací mixu, protože mi došla. Můj nejoblíbenější Seba cleansing foam. A to nedám dopustit. A krem klasický na oblečej. Já to mixu mám ráda, je to taková klasika, když nevím co. A i když jsem si chtěla koupit dneska v Sephoře něco jiného, tak bohužel tam i dneska nefungoval terminál na karty, takže jsem si nechtěla zbytečně vybírat, protože jsem neviděla. Chtěla jsem si to tam pořídit víc a nevěděla jsem, kolik to bude stát, tak jsem se nechtěla zbytečně vybírat nějakou částku, takže se to za chvilku asi vyknu na internet, až jak si to chci se bude objednat teď online, protože si chci objednat ten korektor od Narsu, tu vanilku, protože tam už prostě nic nemám v ní. A nechci na to moc čekat, protože bych mi to přišlo nějak začátkem příštího týdne. Takže jsem si jenom rychle objednala teď tu mixu na obličeji ten krém, protože už toho tam moc není. No. Takže krém myslím, že na obličeji základ, hlavně po ránu a teď ještě k tomu suchým podzimním počasí, takže to potřebuju. No a to bylo asi všechno. Teď si asi budu dělat tady ten čajík
a je to vlastně od Puky Green Collection Organic a je tam Supreme Matcha, Clean Matcha, Mint Matcha, Ginseng Matcha, Wonderberry. Máme teda po procházce a teď jsme se akorát ještě stavili v obchodě, protože náš můj táta chce dneska grilovat, snad asi naposledy, co máme venku, ještě hezký počasí trošku, tak jsme ještě šli koupit nějaký pečivo a nějaký drobnosti k tomu a taky něco domů, co nám tam chybí. Takže čekáme na taťku a ten tady už je netrpělivý z něho. My jsme momentálně na naše pravidelné nedělní procházce s tříděným odpadem. Honza ho vyhazuje, já tady držím té uše. A jdeme zpátky domů. To jsme se prošli a večer jsme jít jenom kratší trasu. Dneska je pondělí a my se jdeme akorát na zuby zvednout sushi do našeho oblíbeného sushi bistra v Dlouhý. Yummy bistro sushi. Slavíme 5 let výročí, ale bohužel nemůžeme dělat nic zajímavějšího, tak si aspoň jdeme vyzvednout takhle véču a najíme se pak v klidu doma s Teušem a už se na to hrozně těším. Dneska máme teda už sobotu, už je teda večer a já jsem podle mě s váma naposledy mluvila někdy v pondělí. Vlastně jsme se oslavili 5 let výročí a upřímně tenhle týden jsem nějak neměla náladu točit něco a hlavně teda nebyl i čas. Ale úplně jsem nějak nebyla pozitivně naladěna a nechtěla jsem jako zbytečně se přemáhat na něco, na co nemám náladu a
ani nechci vlastně, aby tady ten kanál byl v nějakým negativním tónu, takže jsem si řekla, že prostě, když nebudu nic natáčet, tak se prostě nic nestane. Normálně teda většinou končím už videa v pátek, ale myslím si, že jsem toho zatím moc nenatočila, takže to protáhnu na ten víkend a dneska jsem stejně byla zase v práci o víkendu nebo v sobotu, takže nebylo tak nic co natáčet, ale přišel mi balíček v pátek, na který jsem se hrozně těšila. Jsou to teda svíčky a nechtěla jsem, nebo takhle, už jsem si chtěla zapálit včera, ale chtěla jsem si to otevřít s váma v klidu. Takže jsem už nedočkavá a potřebuji to otevřít, protože už si potřebuji zapálit, nebo mám jich tam víc samozřejmě, ale budu to asi zapalovat po jednom. Takže jsem si ten balíček chtěla otevřít s váma. Balíček od... Já jsem to objednávala už na nějakém e-shopu, nevím, proč jim e-shop Pink Candles, ale někde jinde. Vám to dám však dolů link do popisku. A tak to teda otevřem, protože se na to hodně těším. Jo, objednala jsem si teda tři svíčky a objednala jsem si ty největší, co mají, vlastně ten Pink Candles, co má. Jsou to ty 623 gramů mají a otevřela. Ježišmarja. Když to tak nádherně voní. Úplně mě hrozně mrzí, že přes tu kameru to nemůžete cítit. A objednala jsem si Criss Campfire Apples. Což si podle mě zapalím už teď. Protože takhle, já jsem si chtěla objednat nějaký podzimní. Druhou mám... To je špatně vidět. Tady takovouhle. A je to ten Home Sweet Home. Ještě taky voní krásně. Taková trošku přijde s citronem nebo se skořicí. Ještě to nádherně voní. A poslední mám Warm Cashmere. Ježišmarja. To je taková úplně jemňoučká. Ještě to bude. A má takovouhle krásnou, takovou béžovou, světle béžovou. Jak nějaký svetřík vypadá, prostě úplně fakt krásná. Jo. Musíme si něčím udělat radost tady. Myslím, že v momentální době a v naší momentální situaci, protože bohužel se přišlo další opatření a je to pro, myslím si, že pro dost lidí komplikace, jak ať už jste, no a vzhledem tomu, že už tady kecám asi 8 minut, tak si ji půjdu zapálit a uvidíme se asi zítra. Protože teď už začínám stříhat ten vlog a vyjde teda tentokrát asi v pondělí, protože jsem i tenhle týden už vydala později jedno video, normálně než chci vydávat. Ale bohužel říkám časově, jsem to prostě nestíhala a přijde mi hloupý, nebo ne, přijde mi jakoby zbytečný vydávat dvě videa během dvou, nebo jakoby tři dnů, protože jsem vydala vlastně video včera večer, dneska je sobota a zase, abych vydala vlog v neděli večer, mi přijde jakoby hrozně jako u sebe, takže ten vlog vyjde stejně asi až pondělí. Takže ještě zítra se uvidíme. Máme dneska neděli a ráno jsme si v klidu nasnídali, pak jsme začali trošku uklízet, jak si můžete všimnout za mnou, tak bereme teď povlečení na gauč. Takže velká zábava a já jsem se teď trošku nachystala a chystáme se k našim na oběd, protože mamka má dneska nárosky. Tak si aspoň takhle skočíme na obídek a budeme mít kachnu. Tak už se na to hrozně těším, že jsem ji podle mě měla na poslední jak minulý rok, když jsou ty svatomartinský... Když je svátek svatýho Martina. A bude asi i nějaký dortík. Máme po výborném obídku a za chvilku vyrážíme do lesa na houby. My jsme se trošku provítali a prý rostou bedle, tak doufám, že nějaký najdeme.
zub, nic jsme nenašli. A já jsem teď koukala na La Casa de Papel, na čtvrtou sérii, protože ty první dvě už jsme skoukli podle mě minulý rok, jak to vyšlo. A třetí sérii už jsem taky viděla. A teď mi zpátky to nějak chytlo, protože nás to přestalo nějakou dobu bavit. Takže na to teď koukám. A kluci usli oba dva po procházce, tak asi převleču teď povlečení, protože prostě jsme převlíkali v týdnu, ale k tomu povlečení jsme se nějak nedostali, tak to převlíknu teď, ať se dneska vyspíme už v novým. A jsem teda taky nějaká unavená, ještě jak se dneska měnil ten čas, tak už je venku hrozná tma a to bylo pro mě už nějakou půl šestý začalo pomalu stmívat, možná půl pátý. No to je jedno, prostě jak už je ta změna toho času o tu hodinu, tak bylo hrozně brzo už je, nebo je hrozně brzo už tma, takže už to mě přijde, že jako na vás to taky opadá. Tak to publiknu teď, ať pak nemusím nic večer, až půjdeme spát, nemusíme nic řešit. Tak a to by bylo z tohohle vlogu asi všechno, doufám, že se vám líbil. Budu ráda, když mě začnete sledovat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na blogu, popřípadě tady dole na YouTube. A uvidíme se brzo u dalšího videa. Ahoj.